teď to bylo v pohodě. Koš se nám, ale něco dlouho spojujeme. No, tady toho více spojujeme. Já jsem si říkal, že koš tam asi nebude. To bylo jenom takové po otočení, ani ne čtvrtotáčky a on tam nebyl. Rozhodčí disciplíny si toho také všimnul a myslím, že by si to nejvíce všimla ta mašina potom.